Hezký večer vám všem, 20:10, čas otevřít dnešní vydání Hyde Parku ČT24. Psychologické profily aktérů současné politické krize. Jakou roli můžou hrát? Komu věřit ve chvíli, kdy všichni tvrdí, že pravda je na jejich straně? Z čeho lze odečítat? Co se s lidmi děje pod tak velkým tlakem a za situace, kdy ve hře je tolik? A v malé komunitě, kde jsou roky všichni stále spolu. Nejenom o tom budeme mluvit v dnešním Hyde Parku. Hostem je psycholog Jeroným Klimeš. Vítejte tady u nás, pane Klimeši, v Hyde Parku ČT24 na Kavčích horách. Děkujeme, že jste přišel. Připomenu našim divákům, že samozřejmě způsoby, jak se s námi spojit, zůstávají stále stejné. Nejlépe k použití stránka www.hydepark.ct24.cz, kde pěkně pohromadě najdete sepsáno, jakými způsoby se lze propojit. Najdete tady u nás taky hlasování o výkonu našeho dnešního hosta. Můžete plusem nebo mínusem hodnotit a taky samozřejmě, jak to dobře znáte, můžete palcovat otázky od ostatních diváků tohoto pořadu, které se sem během dne scházejí. Už samozřejmě pěknou zásobu máme z dnešního odpoledne a další ještě jistě budou připlouvat v následujících minutách. No a my už si sociálních sítí, Josef nám ji napsal. Dobrý den, pane Klimeši. Neměl by podle vás každý vrcholný politik projít vstupním psychologickým, potažmo psychiatrickým vyšetřením před vstupem do ní? Je přece nepřípustné, aby naši zemi spravovali lidé s nějakou duševní poruchou, což nyní shledáváme. Dalo by se to tak udělat? Já vždycky bych si přál, abychom my psychologové měli ty nástroje tak kvalitně, abychom to byli schopni odhalit. Jo, já se bojím, že ty termíny, jako třeba ta psychopatie a tak dále, se tak obtížně diagnostikují. Já jsem třeba dlouho diagnostikoval lidi, kteří chtějí adoptovat dítě. A koukněte se, teďka byl nedávno skandál, že nějaká babička, které byl svěřeno dítě, týrala to dítě. My psychologové máme sami problémy těm psychopatům odolat a diagnostikovat. To znamená, já se bojím, že nemáme nástroje, aby se nám to podařilo diagnostikovat. Řeknu příklad, vlastníci zbraní. Ty musí procházet tím psychologickým vyšetřením a ty vyšetření jsou na ně velice často krátká. Ano, dobře, byť to teoreticky Já bych si to přál, aby to fungovalo, ale já sám se bojím, že bych nebyl schopen to přesně odhadnout předem. Nejlepší, jako když se mě takhle ptáte, nejlepší diagnostika je dobrá paměť. Mít záznamy o tom, co ten člověk dělá. To znamená, když má jednu nebo dvě korupční aféry na hrbu, tak ho prostě nevolit. Ten problém třeba Nečase je, že on žije ve straně, kde prostě ty korupce jsou běžný, to znamená, on musí v té straně chránit lidi, kteří očividně brali nějaké úplatky nebo tlačili lidi do úplatků. A nic jiného mu nezbývá. Proč mu nic jiného nezbývá? Vy na to máte nějaké důkazy, pane Klimeši? Nebo z čeho vycházíte teď? To byl ten na tom... Abyste to specifikoval, když tak. To byl ten případ, jak já už teďka si nepamatuju ty jména, jak ho tlačili do úplatku a on to nahrál a pak přinesl ty nahrávky za Nečasem a oni ho s tím vyhodili, až se to dověděli novináři. Mně bylo opravdu toho Nečase líto. Jo, kvůli tomu, že on prostě měl v celku přesvědčivé důkazy o tom, že jeho podřízený nebo partajní kolega tlačí svého, teďka nevím, co byl náměstek, do úplatku anebo do korupčního jednání a on neměl Nečas sílu na to, aby toho člověka jakoby z toho postu vyhodil. Proč neměl tu sílu? No, protože holt je otrokem v té straně a musí prostě zpívat píseň toho, koho chleba jí. O kauze Drobil Michálek tady tedy mluvíte. Ano. Já jsem rád, že si to pamatujete aspoň vy. Pojďte ale ještě se zastavit u toho testování. Psychologie jako věda vyvinula za dobu své existence řadu těch testovacích metod, přeci jenom málo co na tomto světě je dokonalé. Takže kdyby se něco takového dělalo, nezmenšilo by to alespoň riziko, že prostě některé osoby, které vykazují nevhodné rysy pro správu věcí veřejných, by v té politice nemohly tak dlouho působit nebo nemohly vůbec působit případně? Odvolávat se na to, že to není dokonalé, rozumíte? Já vám řeknu jako takový příklad. Když se dělají třeba výběrová řízení u letců, tak máte třeba
výcvik, který stojí, já nevím, třeba 10 milionů na toho pilota. A vy máte jistotu, že když to berete takovým standardním vyšetřením, tak jich to máte tak 50. Jeden uspěje, jeden neuspěje. Když uděláte psychologická vyšetření, tak ono vám to zvýší třeba z těch 50% na 70%. To je velká ekonomická úleva, nicméně je to nárůst jenom o 20%. To znamená, my jsme schopní udělat nějaký nárůst při tom vyšetření, že by se to trošičku zkvalitnilo, ale počítejte s tím, že by tam byly chyby na obě dvě strany. Já vám řeknu jenom jiný příklad. Všimněte si, jaká válka je o psychologických testování budoucích soudců. Všimněte si, jak právníci se vztykají, že vůbec neplatí, že by ten, kdo prošel psychologickými vyšetřeními, byl lepší soudce, než ten, který neprošel. Třeba u toho vyšetřování těch kandidátů na soudce je to naprostá loterie a já vždycky těm lidem se mě ptají, prosím tě, jak mám vypovídat, když jdu na to vyšetření. Já říkám, prosím tě, chápej to jako další loterii v tvém životě. Prostě ve svých životech máme spoustu loterií a jedno z nich bývá psychologické vyšetření. Dost často.